násobení čísly 0, 1, 2, 3 a dělení čísly 1, 2, 3, strana 20, cvičení 3. Přečteme si zadání. Doplňte znamenka plus, minus, krát nebo děleno. Tak to si musím prohlédnout. Devítky, trojky a zarovná se různé výsledky. Takže 9, když přičtu trojku, tak nedostanu 27. 9 plus 3 rovná se 12. A to mám tady. Tak sem bude patřit sčítání. A ta 12 je součet. 9 minus 3. No to také není 27, to je 6. Jo, to je tady. Takže 9 minus 3 rovná se 6. A tak ta šestka je rozdíl, protože jsme odčítali. 9 x 3, to je 27. Aha, takže v tomhle příkladu je 27 součin, protože násobíme. Takže tady 9, co udělá 9, s 9, 3, abychom dostali trojku, já bych ji vydělil. 9 děleno 3 rovná se 3 a tady je to podíl, takže v prvním sloupečku sčítání, odčítání, násobení, dělení mám tam všechno. Tohle je zajímavé. Tak ještě tady jeden druhý sloupeček zase. Podobná situace osmičky, dvojky. A teďka s nimi něco provedeme, ale jednou musím dostat 10, po druhé 4, po třetí 16, po čtvrté 6. Tak. 8 to asi přičtu dvě a rovná se 10. Takže tady to je sčítání, takže tady je desítka součet. 8 s dvojkou, abych dostal 4. To bych asi měl vydělit. 8 děleno 2 rovná se 4. Děleno dostane nejmenší číslo. 8, abych dostal 16, a to je tady největší číslo, takže to získám násobením. 8 krát 2 rovná se 16. Tak a 8, asi mínus, jo, mínus. Mínus 2 rovná se 6. Zajímavé, ještě jeden, tohle mě baví. Tohle mě baví. Takže zase šestky, trojky a co společně udělají? A musíme dostat tato čísla. Takže já vím, že největší číslo dostanu pomocí násobení. Tak, 6 krát 3 rovná se 18. Nejmenší číslo dostanu pomocí dělení 6 děleno 3 mi rovná se 2. No a teď už se podívám. Tak tohle to je jasné odčítání a tohle 6 plus 3 sčítání. Hm? Můžete použít různé nápady, jak na to přijít, jenom musíte dobře doplnit znamenka plus, minus, krát nebo děleno, aby příklady byly vždy platné. Nejenom to tam dát, jak si myslíte, to musíte příklad vždy platit, když ho vypočítáte. Tak se dejte do práce.